herečka Mahulena Bočanová. Mohu ti nabídnout vodu? No, dobře. Spustli v té době karantény ty herci. Jo, blbý, a snažili se dlouho teda. Ne, já jsem myslel, co se alkoholu týče. No tak to víš, tak jako bylo to náročnější, no, co se týče alkoholu, to je pravda. Nějaké osobní zkušenosti, poděl se, teď se o tom dělí. Hodně lidí se o tom dělí, někteří na to mají i kancléře. To jsme pěkně začali. Ne, tak když jsme byli tak dlouho doma, tak samozřejmě co doma dělat, že? Ano, a co na to játra? Hele, ty ale zase, teď se vracíš na plátna kin, jsem si všimnul. V kinech nedávno byla premiéra filmu no. Ženská pomsta. No, zrovna když byla premiéra, tak začal covid. Takže my jsme to odpremiérovali potom ještě jednou, tak spíš soukromnějc, ale teď to bylo v televizi, minulý týden. No. Ten film, no. No a tam jsi zahrála krásnou roli. Ano. A ty se stotožňuješ trošku s hrdinkou? Umíš se takhle krásně mstít mužům? Hele. Ne, že bys neměla důvod. To je, důvodu by bylo, ale by se člověk upomstoval. Ne, já jsem tak spíš odpouštěcí typ. Jak to vypadá, když odpouštíš? No jako, že to nechám bejt, že jsem nad věcí. Vždycky si říkám, tak jako, proč to udělal, měl k tomu důvod, vždycky zjistím, že měl a nechám bejt. Jo, když přežije po tom, co mu vysvětlíš všechny ty chyby, co udělal? Já už nevysvětluju. Když muž nepochopí, tak to nebude fungovat. Většinou nepochopí. Pravda je... Ty jsi něco připravil. Ano, ty máš totiž... Ty bys mohla vydat knihu o mužích. Tak, ne, tak už mám na to věk. Takhle ti to řeknu. Dobře, ale znám i... Že, no to je jedno. Ženy, které by neměly o čem psát v věku. Ale ty máš už asi 30 let o čem psát. Našel jsem krásnou větu. Mužům se vše musí sdělovat nahlas. No, po lopatě, nejlépe červeným tlustým fixem na velký papír napsat, přilepit na lednici a k tomu ještě raději šipky po zemi, fosforeskujícím tejpem až k té lednici. Ale furt nebude jisté, že uspějete. Jo, poznávám se, to jsem poznáváš si řekla. Se. No, no, a to bylo o kterým? Já tak všeobecně. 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 Tak já se napiju. No ne, protože já jsem v řadě tvých rozhovorů našel, že ty hledáš ideálního chlapa. Ale už ne. Už ne? A to je změna. No tak jako už jsem došla k tomu, že to nejde. No počkej. Ideální by se dal uplácat tak třeba ze dvou, ze třech, ze čtyřech, že? Známe to. Dovolte, ale jako abych vám ocitoval představu... Já se úplně bojím, co jsem zase řekla. Představu Mahuleny Bočanové o ideálním chlapovi. Muži, neposlouchejte. Ideální chlap má vypadat jako chlap a chovat se jako chlap. Tedy nekňourá, neutíká před problémy, umí opravit topení nebo auto, nežvaní blbosti jako ženský u kadeřníka, sportuje, miluje, umí si zjednat respekt, nelže, nedrží diety, má kamarády, umí hladit, nosí kytky, musí milovat děti, rozeznávat alespoň čtyři barvy a pokládat prkínko. Nenajdeš. Proto to tak vypadá, že jo? Proto to tak vypadá. Tady asi se dneska neudělám seznamku, jak to tak vypadá, co? Takovej, nikde na světě si neuděláš seznamku s těmihle požadavkama. No jo, no, a čím je člověk starší, tím jsou ty nároky větší, no. Jako dřív mě počkej, to už nemůže být větší. Ale může, prostě to jsou takový... Takhle, nemůže, jako to chápu, ale může v té hlavě. Jako dřív třeba, když mi bylo 20 a koupil mi krevety, naučil mě jaký z krevetu, tak jsem byla ukouzlená, řekla jsem si, wow, to je on. A teď už to fakt jako nejde. Teď kdyby třeba rozumíte mi, jak se směla, chlapi nic. A holky, tak chlapi jsou ještě u těch krevet zaseknutí. Ale prostě já jsem si tak jako řekla, že jiná nebudu. Ty nároky tam prostě vnitřně jsou. A než abych někoho tyranizovala, tak radši budu bydlet sama. Dobře, tak a v těch, s těma krevetama se začínala v kolik? A to bylo těch 20, jo, ti zhruba. No, to ještě u nás nebyly jako v republice krevety, takže... Má vždycky náročná. No, ne, tak já jsem dítě, který ještě rodiče stály frontu na banány, to už dneska tady běžný. Ale krevety to vůbec ne. Ale bajo, maminka Lucky z jedničkový mě naučila jíst krevety, ale to mě bylo asi 7-8. Ale to jsem, teď to se toho netýká, to myslela se... takový ty krevety, když tě muž pozve na večeři. Tak to se mi stalo asi někdy tak až okolo asi 30. Dobře, a dneska teda požaduješ co? Dneska jich mám plnou lednici. Sama si je koupím a je to skvělý. Nikdo mi do toho nekecá. A tak muži dneska zvou na večeři ženy. Ty si teda potom zaplatí polovinu, jsem slyšel, ale... No to jsem taky slyšela.
No dokud jsi to jenom slyšela, tak je to fajn. Hele, jako já jsem zažila toho v životě dost, jo. Ale to vám teda přísahám, že tohle jako fakt ne. Ale mám kamarádky, když kecáme, drbeme, tak se to fakt stalo. A nebo jeden přišel na rande. Počkej. No. Ten nebyl teda můj, ale já měla exoty strašný. Ale tohle fakt nebylo moje. To byl od kamarádky kus. Jo. Tak někde zaslech, pozor zaslech, že jako působí šampaňský za hodama. Přišel, zazvonil, otevřela dveře a tam stál v ruce demíčko a jahodovej kompot. Takhle jenom zavřela. To by to nepřijde divný, máš problém. No to demíčko je nechutný, to jo. Co máš proti jahodovým koktejlu? Kompot. No kompotu, no. No nemůžeš vůbec už jako do šampaňskýho nebo do proseka strkat jahody, to je prostě špatně. Ale to se dá ještě odpustit. To je v mých měřítkách odpustitelný. Ale jako kompot, no to pardon. A nebo všecko je krásný, nádherná večeře, nádherný, voňavej, velký, to mě se líbí. Seznamku si dá, to mě se líbí. A to všecko jako plyne krásně, než si objedná jídlo a objedná si kuřecí prso z broskví. Kde to sežene? Je po lásce. Co? No už nikde, no zamrz v sedmdesátkách, že jo, no konec, špatně. Nemá to rád jídlo, je to prostě špatně, no. A to se a čím jsem starší, tím... No jasně, já tomu říkám náhlá smrt. Já třeba řeknu, že jdu na záchod a protože mi trapný už se v tom patla, to je, že to nepůjde, tak prostě uteču. A on tam sedí, dojídá kuřecí z broskví a ajdamem třicítkou. A ty seš pryč? Ať jsem pryč, no. On si pak objedná demíčko. No. To ano. Jahodový kompot. No. A čím jsem starší, tím je to horší. Tím jsem vlastně nesnesitelnější. Já to vím, ale tak proto nikoho netyranizuju a volím tu variantu, že člověk může být i sám, když je bydlí sám a je šťastný. Jo, takže ty nepotřebuješ klapa. Jako doma, ne. A v životě? V životě určitě jo, strašně jo, to je krásný, to je hezký, jako když to srdce se rozbuší a v břiše zase zatočí ty motýly nebo tak, ale jako mě teda teďko víc jako už jako potěší, když opraví lustr, jo. To už jsem prostě v té fázi. Tomu se říká hodinový manžel. Tomu se říká 55 let. To je realita. Mám co dělat. Jo. Já jsem to jediná pochopila, pardon. Já. A nebo to asi nebylo tak vtipný. Oni si myslí, že jsem mladší. Jo, takhle. Ale, no ne, ale tak ty jsi říkala, že jsi měla taky zajímavé exempláře ve sbírce. Spoustu. No, že bys nás seznámila s nějakým, abychom si udělali... To by museli ty lidi odejít, ale to by se... Ne, oni se naopak budou bavit. Já si dělám legraci, ne, aby se sem vešli. Humor, blbej. Jo, takhle. Ale všichni ty chlapi, aby se... Hele, no tak jako pokus o humor, tak je to zábavný pořad, ne? Ale jo, já, jo. Jestli chceš, já přepnu na intelektuál. Ježiš, nestačí. Dneska ne, tak dobře. Jo, to mají na jiných stanici. Samozřejmě, jako mám, takhle, mám na co vzpomínat a je, ten život můj byl hezký a je furt hezký a rozhodně, teda jak říká, že někdo v těch 55, mě teda ještě není, je mi za 2-3 měsíce, za 4, nevím, tak už, to už je takový kulatý. Že teď nějak promluješ. Je kulatý, co? 55. No, jakože mám na co vzpomínat a že jsem se nenudila a doufám, že to ještě není konec. No tak to určitě ne, takový exemplář. Jako no potom, co jsem tady teďko o sobě řekla, tak už asi jo, co se týká těch vztahů. No ale že tak jako jim nedáš tu šanci. Já jí dávám. Dáváš. Ale prostě to je, když hrách na stěnu. Já jí dávám tolik a často slýchám, ale ty jsi hrozně přísná, ty nedáváš šanci, teď já se tak strašně snažím. A kdy? Tak mi řekni, teď jsem se snažil, ať aspoň se snažím jako... To pochopit. Pochopit, co mohla ta snaha být. Rozumíte mi? Prostě jako já jsem asi jako... Já umím dělat radost a umím se lásky plně chovat a umím někomu tvořit domov a je na mě spolehnutí a umím dělat zázemí a jako jsem laskavá, všeobjímající a chci aspoň to samý, aspoň stejně. Jako kdyby to bylo lepší, to by bylo super, ale aspoň stejně. Jo. A zkoušela jsi jakože tu mladšího, tu staršího? To ti řeknu jednu věc. To vydej. Takhle. Já jsem
to už je dávno. Asi 10 let. Tak já jsem chodila s klukem, ten byl jako hodně mladý, protože mě vůbec nenapadlo, že spolu budeme chodit, protože on byl tak strašně mladý a hezký, že mě vůbec nenapadlo, jako, že jako, když mě zve na večeři, že myslí, jako, že se to někam jako bude vyvíjet. Počkej, no, byli jsme spolu 3 roky. Byly krevety? Ježiš, těch bylo. No. Ale ten problém byl v tom, že on to byl Brazilec, byl to strašně krásný Brazilec a byl o 24 let mladší a černoch. Problém je kde? Problém je ten, že byl o tolik mladší, že to jako, já jsem věděla, že já se už blížím k té poslední třetině a že on má celý život před sebou. Ale to byl rozumný a velice inteligentní a chytrý kluk. Ale problém byl třeba v tom, já mám takový velký dům, já nemám ráda zavřený prostory, takže můj dům je jeden velký otevřený prostor. Tam je všechno hrozně slyšet. Třeba i když vám bržou kolena. Což když prostě chodíte s někým, komu je 25. Není sexy, že jo? Takže když jsem v noci šla spát, to bylo hrobový ticho, já jsem třeba sešla za Márinkou nahoru po 18 schodech podívat, jestli je v pořádku, tak to dělalo. To se prostě necítíte dobře. A tak mohla si zahlásit, ty parkety je potřeba vyměnit. On nebyl hloupej. No ale ocenil by to, a takže to je ale smutný. Ne, no tak ne, tak to je prostě krásná etapa života, já na to ráda vzpomínám. Jo, no ale ty taky někde říkáš, že ty jsi komplikovaná na ty muže, že to s tebou nemají jednoduchý. No tak když to slyšíš, ne? Zatím mi to přijde v pořádku, ten soupis, tady co všechno ty chlapi musí umět, 4 barvy rozeznat, už to je nesmysl, tak mně se to líbí. A kolik ti je? Jo, takže půjdem. Takhle, začínaj mi vrzat kolena. Tak jo, to je tak hezky, já bych chtěla, aby nám spolu vrzali kolena. Ne s tebou úplně, ale jako... Jako, že to bude to jediný vrzání. Hele, ale to je jako hezký, že jo? Jenže to je ten problém. Co jste dělali včera večer? Hele, vrzali nám tak hezky kolena. Ale jo, to je právě, když někdo třeba s někým začne žít v těch 20, což je jako asi správně, což jsem si nikdy nemyslela. Ani ve 30 jsem to nepochopila, ani ve 40 jsem to nepochopila. A tak to teď jako musím nějak se s tím vypořádat. Ale jako s někým začít žít v mým věku, když tě vlastně vadí i jak dýchá, tak je hrozně těžký se na něj napojit. Ale kdybych s někým žila od 20, mě by se to tak líbilo, že nám spolu vrzají kolena. A třeba mě taky už dal pokoj, že jo, večer. Protože to je další nevýhoda těch nových vztahů, že si jako neodpočineš. A já už fakt chci odpočívat. Jo? Jako... Počkej, jak ty si představuješ ideální večer? Uklizeno, kytky dones, zaplatil nájem, elektřinu, spravil lustry, udělal parkety, počkej, to přeskočím. A pustil si televizi, nějakou hezkou detektívku, třeba jako kdyby byly 3 díly po sobě, aby to zabralo krásně celý večer. Dobrý víno koupíme, dobrý víno. Neuděláme chybu, koupíme opravdu kvalitní červený. Něco uvaří on, pro změnu. A lehneme si do postele a budeme koukat na tu telku. A nebude mě rušit. Prostě to dokoukáme. A v tom budeme pokračovat až do rána. A když mě ráno bude chtít potěšit, tak mě nebude rušit. Ale donese mi kafe. Cítíte, jaká to je blbost? Kolikrát už mezi tím se stala chyba? No a protože... To chyba je, že přišel. Máš rek. A proto jsem komplikovaná. No ale zkus domov seniorů. No jo, ty to už je za pár. To je, no ne ty, ale jako vybírat si tam. Ale ty já, že tak poslouchám, a protože vím, že ty máš literární talent, alespoň jsem vždycky říkal, ty bys měla napsat paměti skoro. No to si netroufám. No to... Já myslím, že by to četli. Určitě by to četli. Určitě by to četli, ale to jako to by se muselo vydat až po mém skonu. Já chci zemřít normální smrtí. Ne, a mě tam někdo přišel ze Sikirou, je, tam by přišlo lidí. Ne, to ne. Takže, ale seš to literálně na ty jsi vždycky psal. Já jsem psala za spolužáky vždycky slohy, to je fakt. A ty jsi psala za spolužáky slohy? No, takový to, jak si jsou, jaký ty teďko napíšete, máte téma, lyže, pes, nebo něco, máte na to 15 minut, ve třídě nastala panika a učitelka, že jo, se začala něco číst. A já jsem to vždycky tak jako za spolužáky, jsem to stihla napsat, no, za několik. Mě to nedělá problém, já píšu jako rychle. A jako docela se to líbilo. Tak je to škoda. Psala jsi z deník někdy? Ne. Ne. Nejsem blázen.
Máš něco proti erotické literatuře? No to ne, ale já jsem si věci ráda některý nechám pro sebe, i když to tak nevypadá. Ale buď si jistý, že to důležitý se nedozvíš. To bych si přečetl rád. No a co tě potom tedy zavedlo k herectví? Takový literární talent. Hele, moje ségra je tanečnice, baletka byla. A chodila do školy s Lukášem Vaculíkem. A ségra je o 4 roky starší a chodila na pražskou konzervatoř. A já jsem tam chtěla chodit taky, protože pořád chodila ze školy domů a říkala, dneska byl bufetu Lukáš a dneska prostě tam a wow. Tak jsem to chtěla taky zažít. Takže jako jsem, do bufetu s Vaculíkem? No prostě vidět Vaculíka naživo, ne? Jo. Takže jsem se přihlásila, poprvé mě vyhodili, vzali mě ten další rok a začala jsem na tu školu chodit taky. Takhle vlastně úplnou jakou nesmyslnou, nějaký talent tam byl, jinak by mě vyhodili. Ale jako nebylo to jako musím. Tak to tak krásně jako klouzlo a bylo to. A začala jsem chodit ne s Lukášem do školy, ale se Sagmanem. A ten tě se známe s Lukášem? No tak s Lukášem teďko hraju v divadle téměř každý den. Už mnoho let. Asi tak 10-15 u Háty. My hrajeme manžele, skoro pořád ve všem. Je pravda. Je krásný, je hodný, je chytrý, je inteligentní a určitě se nepřijde. A je zadaný. To je všechno pravda. Je taky pravda, že ty se skromně chlubíš tím, že jsi něco měla se všemi pohlednými chlapy? No ale herectví. Pracovně. Myslíš ty scény erotické? No, to jsi stihla prej se všema. No tak v mém věku. Jo, tak jsem to nemyslela. No ale tak začalo to záhy. Byla jsem ten typ, že jsem pořád hrála něčí milenky. Takže takhle jako fakt, teď se mi na to nedávno někdo ptal a já jsem opravdu měla tyhle ty scény, ty lásky plný s Lukym. No tak to už ani nepočítám, to je doma, že jo. To je v divadle Sagvan, počkej, ne, to se mi, teď se mi tam zapletlo soukromí. Ondra, já ti říkám, Ondra napiš si to. Má dáti, dala jsem. Já nemám brejle. Hele, Ondra Vetchý, Lukáš Vetchý, Pavel Kříž, no v těch hereckých partnerech. Jo, jako, pan Kukura, Franco Nero, tam Karel Roden, takový opravdu, já jsem na tohle měla kliku, že jsem ze všema hrála nějaký jako takový jakože partnerský role. Pan Bartoška taky. S kým to bylo? A dobrý, jo? No tak jako teď jsem se vlastně vzpomněla, že pan Bartoška, to je podle mě, to je. Ten poznáš čtyři barvy. To je chlap, ten i víc. I víc? Určitě. I prkínko schlápí. Určitě. Ten nemá prostě chyb. To je pravda, naposledy jsem ho viděl v pohádce, tam hrál Pána Boha. No, vidíš, já. To miluje moje dcera. A pán Bůh dožme. No a prosím, tuhle pohádku. No to chápu. Když to zmiňuješ, a tak u tebe to musí být o něco komplikovanější, ten vztah se přivést domů, může? I kvůli dceři, ne? To já nedělám. To je opravdu jenom ve takové výjimečné, vyhrocené situaci, když se domnívám, že to bude fungovat, jakože už je to na furt. To byl naposledy ten tanečník z Brazílie. Ačkej, to bylo 75. Ne, to je tak asi 3 roky dozadu. No ne, já tě strašně obdivuju, protože ty jsi prožila, když to vyprávíš, vypadá ten život, že to byla sranda. Bartoška, Sagvan, Vaculík. To je práce. Říkala si to, že to bylo jinak. Ale vedle toho ty žiješ velmi, jakoby, řekl bych, komplikovaný život. Ale tak komplikovaný ne, ale narážíš na Márinku, asi ne. No, dcera je autistka, takže je s ní jako ten život složitější, ale komplikovaný určitě je pro běžného člověka, který to nežije, ale když já už v tom žiju 20 let, tak si prostě zvyknete. A jako komplikace to nevidím, naopak. Naopak s ní zažívám nádherné věci a ono to zní jako fráze, fakt, jo. Ale tyhle ty děcka, které jsou prostě jiný, vás nutějí přemýšlet, být pokornej, radovat se z věcí, z kterých se jiný lidi neradujou a mě ona život vlastně strašně zkomplikovala v minimálních procentech a nádherně otevřela a obohatila v těch dalších 98. No ale jak to... No ale jak to zvládáš? Ty hraješ, jsi soběstačná finančně? No, tak... Až na tu výměnu lustru nebo tak, ale... To už jsem taky udělala sama. Taky sama. Já už umím vyměnit ty kolo a prostě spravit záchod a vyměnit filtru pračky, to je taková potupa. Ale už to všechno umím. No, co krevetu si uvaříš? No,
prstem nose. Ale no, tak samozřejmě potřebuju někoho na hlídání, no. Takže mám strašně šikovnou teďko holku, která je vlastně stará skoro stejně jako Marinka, je 26, studuje psychologii, obor autismus, skvělý. Takže vlastně Marinka ji cítí jako svoji kamarádku, dceři je 20. A potřebuju prostě, když tak hlídání, když někam odcházím do práce, ale tím, jak prostě nastal čas covidu, jsem vždycky měla hrozný strach, že přijdu o práci, že nebudu pracovat, že co s náma bude a bla, bla, bla. Pak najednou byl ten stop, ta stopka naše, roka půl jsem byla doma a zjistila jsem, že to jde, že jenom prostě člověk musí prostě trošku jenom přehodnotit život a co je nutný, co není nutný a že jsme velice v klidu vlastně trávili ten rok a půl doma a oběma to prospělo. Jí velice vyhovuje stereotyp a řád, který ta moje profese moc nedává. A já právě teďko, co jsme se vrátili do normálu, doufám, že už to tak zůstane, tak jsem tu práci opravdu omezila na to nutný minimum, aby se mi nestejskalo po divadle, po kamarádech, ale abych byla absolutně maximálně 5x měsíci z domova pryč. Dřív jsem třeba byla 20x, 25x. A je nám líp. Takže teďko méně hraješ a více jsi doma. No jasně. Takže budeš vzácnější, když tě uvidíme? A tak tady ne, tady to je dobrý. Budeme tě zvát pravidelně. Prosím tě ještě takhle na závěr, to mě, jsem se tě vždycky chtěl zeptat, co tě tak znám z té Lucie Bustrach ulice. A tam zhrála takovou... Ne, to nahoru to bylo dobrý. Vždycky. Tak jo, co? Vždycky to bylo nahoru dobrý, ne? No jasně. Jsi nemohla stěžovat, že by... Ne. Že by to bylo na nezájem kluku už tehdy. Hele, člověče, dělaj jako pořád mi radost, že ještě furt jako zájem by nějaký byl. Víte, já ti to přeju. No, tak dobře, no, tak jim to taky přeju. No, to nevím, zase to já no, s těma chlapama. Řekl to skvěle, že největší chyba byla, že přišel, to si budu pamatovat. Teďko kdokoliv k nám otevře dveře, tak mu říkal, ježiško, to je majko, Ne, ale to jsem se chtěl zeptat, a ty rodiče přišli na to křestní jméno Mahulena kde? No tak jako je to divný, no a jasně, že no, to je divný. Ale naši byli extravagantní, nebyli to taky klasický lidi. Jakým slova smysl? No ne, tak jako byli prostě výjimeční, byli takový... Tatínek byl architekt, velice známý architekt, celý život prostě cestoval po světě, stavěl ambasády po celém světě, Stockholm, Rio de Janeiro, byli si Londýn, v té době, že jo, v roce 2002, to prostě bylo neobvyklý, že jsme měli tátu, který prostě cestoval po světě, nebyl v žádné straně, nic nikdy nepodepsal, prostě mu to zaručilo ten jeho výjimečný talent. Takže my jsme vlastně byli vychovávaní v něčem, v takový jako filozofii, která nebyla obvyklá, no. Neměli jsme doma třeba záclony, protože táta řekl, že záclony mají burani, že konzole mají burani. Měli jsme postel jenom na zemi, protože prostě normální postel, že to je prostě blbý, že to je ošklivý. Víš co, byli jsme divní, no. Takže mi dali divný jméno, no, to je normální. Představ si, že byla třeba, já nevím, Janička, že jo, nebo Květulinka, nebo bylo by to jako taky divný, že jo. Boženka. No, Němcová. Květuška, nebo něco, víš, tak já jsem divná a tak potřebuji mít divný jméno. Trefili to vlastně nakonec, že jo? Takže bys ho nezměnila? Ne. Už jsi se na něj zvykla? A moje dcera je Marína. Já jsem dala mojí holčíce jako taky vlastně takový jako divný jméno, protože tak asi k tomu inklinuju, to tak máme takovou linku v rodině. Jo. No přemýšlím, jestli nějaký ten chlap ještě přijde, když to tak poslouchá. Myslím si, že určitě ne, ale dobrý na tom je to, že přísahám, jak je pán Bůh nade mnou, že jako já tím nestrádám, víš, jako, že to není utrpení. Jako, ale... že jde takhle i žít. Já neříkám, že třeba někoho nepotkávám nebo nejdu někam na hezkou večeři. Jsem ráda, že dostanu kytičku, někdo je na mě hodnej, ale jako domácnost společnou, to je pro mě obrovský jako oříšek, to si jako, už, jako nedokážu představit a vlastně závidím těm lidem, kteří to nepokazili od začátku, že už si to krásně užívají ten celý život. Protože to je samozřejmě to je nejvíc. Jako s někým začít ve 20, v 25 a prožít s ním celý život. To je nejvíc. Tak to se mi nepodařilo, už to fakt nedoženu. Ale tu krásu umím najít v tom našem životě s tou mojí holkou. No. Fakt ale, fakt. Je mi z toho jasný, že nestrádáš. No ale i tak bych ti nějakého toho chlapíka přál, ze kterým budete společně, vám budou vrzat kolena. No tak jako mám nahlásit, no prosím vás, hlavně nad 55 prostě, hlavně žádný ty mladý, já to nechci, to mě to hodili jako nálepku, jeden byl mladý a už to se mnou veze. Já nepovažuji, že když někomu 45, že je mladý, sorry, jo. Jako ty, to byly jako další, ale těm bylo takhle nějak, tak jako tak to je normálka, ne. Ale jako, takže bychom si dali inzerát. Kam mají psát?
Ať mi napíšou do divadla. Takový neosobní, na Instagramu nejseš? No jenže tam na Instagramu, tam se chytají divný. No ne, teď budou psát cíleně. Do divadla, to si musou... Tak nějaký heslo vymysli. Vrzání. Vržeme koleny. Pište. Koleny. Mahlona Bočanová.